Tohle jsem já, jmenuji se Michal a je mi 23. Bydlím pořád doma a takhle nějak vypadá moje běžný ráno. Tuhle káru mám od našich a co se budeme povídat, svoje nejlepší už má za sebou. Takže dneska autobusem. K nám do firmy se chodí přesně na 8, takže co můžu čekat, když mi ujel autobus? Pracuju tady už 3 roky a kariérní posun i zvýšení platu je v nedohlednu. Vlastně mě tahle práce vůbec nebaví. Našel jsem ale inzerát u Partners, tak zkusím vyplnit dotazník a uvidíme. Domů jsem přišel otrávený, vyčerpaný, chvíli pustil televizi a šel spát. Tu noc jsem se zasnil, ale nic nebylo tak nereálný, jak se mohlo zdát. Začal jsem pracovat pro Partners a můj život se otočil. Moje práce najednou dává smysl. Nejenže jsem pánem svýho času a plním sny sobě. Především pomáhám růst a plnit si sny svým klientům. Starám se o jejich finance, investice, bydlení nebo pojištění. Zároveň navazuju nová přátelství. V Partners rostu já i lidi kolem mě. Udělej první krok a ozvi se nám. Těšíme se na tebe.